Dobrý večer! Ne, čau je zahoj! Klasický náš pozdrav, ačkoliv dobrý večer by se hodil taky. Je právě 8 večer a já pro vás natáčím další video. Psali jste si hodně o videa s... autogramama. Ano, těm se dneska budeme věnovat. A to z toho důvodu, že nedávno se mi vrátila Gillian Anderson. Herečka, kterou dost možná znáte ze seriálu Koruna na Netflixu, jako Margaret Thatcherovou, nebo ji znáte jako agentku Scullyovou ze seriálu Acta X. Tady je česká známka a anglický razítko. Herečka totiž natáčela tady u nás v Kutné Hoře, bydlela v hotelu v Praze a já jsem si zjistil adresu toho hotelu. Tam jsem poslal dopis s fotkou, ale Gillian si sebou všechny dopisy od fanoušků vzala do Anglie a odtamtud je posílala zpátky. Nevím, jak je možný, že ten dopis s českou známkou dorazil sem do Česka. Nejspíš zacvakala poštovního. Takže, jestli to takhle funguje nebo nefunguje i s těma mýma Ečkovejma známkama, o tom se můžeme zase pobavit někdy jindy, protože vždycky se pod tím strhne vlna komentářů. Budu hrozně rád, pokud v souvislosti s tím dáte taky odběr a když už budete v tom followování, tak můžete skočit i na můj Instagram. Budu strašně rád, když moju tvorbu podpoříte, protože mám takovou stránku, která se jmenuje Buy Me a Coffee. Já to mám převedený trošičku jinak na Buy Me a Beer. Za váš příspěvek já si můžu dovolit poslat dalších x žádostí o autogram například, nebo můžu dát vyhotovit svůj merch. Merch jsem odhalil v sobotu, taky jsme si o něm v neděli povídali na streamu a jsem strašně rád, že už několik těch kusů je prostě pryč. Je to fajn, moc vám děkuju. Teď už ale nezdržujme a jdeme na to! Možná si teď říkáte, proč jsem to video nazval tak, jak jsem ho nazval. Z jednoho prostého důvodu. Gillian Anderson totiž je buď těžce neinteligentní, což bych o ní neměl říkat, já si ji opravdu hrozně moc vážím, a nebo to zkrátka dělá na schvál. Když se podíváte na tuhle fotku, zjistíte, že já jsem měl vlastně štěstí. Podepsala mi černou fixou, respektive černým centropenem. A tím, že je ta fotka světlá, tak je to na celkem dobře viditelném místě. Někteří ale to štěstí neměli. Spoustě sběratelů se totiž vrátila Gillian Anderson na fotkách, který jednak třeba nechtěli mít úplně podepsaný. Jedna slečna posílala fotky 4 a vrátila se pouze jedna podepsaná z nich, ta nejtmavší. A co všechny překvapilo, respektive všechny ve skupině klubu sběratelů autogramů, že jí podepsala zrovna fotku, kde je jako agentka Scullyová. Tu totiž strašně nerada podepisuje. Opravdu, ona sama, herečka, na ten seriál nemá dobré vzpomínky, kolikrát mezi natáčením prostě prošla depresema, takže nebylo to pro ní úplně jednoduchý a proto je dost možná z toho vyplývající, že na ty fotky ten podpis dává nerada. Stejnou vadu v podstatě měl i Alan Rickman, Severus Snape. Ten se sobě v roli Snape'a tak nelíbil, že prostě fotky se Snape'em nepodepisoval. Ovšem, tady se teď bavíme o tom, proč to zrovna Gillian Anderson dělá, že ty fotky podepisuje na tmavý místa a černou fixou. Přitom vedle toho místa, když se na to jako ještě jednou podíváte, je dost místa světlýho, kam by se mohla podepsat. Bohužel neudělala tak a z celebrit není jediná. Totéž dělá například i Dustin Hoffman. Jo, není to příjemný, když vám takováhle hvězda přijde podepsaná na fotce a vy vlastně v prvním okamžiku absolutně vůbec nevidíte, že tam ten podpis je. Chce to hodně světla, musíte si to dát na světlo, že jo, a zkoumat to, a hodně velkou dávku jakýhosi flegmatismu, abyste si řekli, to nevadí, hlavně, že ho má. Když už jsem v tom, tak vám dám takový doporučení, na koho si v téhletý souvislosti vlastně dát pozor. Posílejte jim jenom světlý fotky, protože třeba George Clooney má taky problém s tím najít místo, kam se podepsat.
To samý má herec, který ho vystřelil film Bohemian Rhapsody, Rami Malek. Ano, i takhle se dokáže podepsat místo do světlého místa, prostě do tmavého. Anthony Hopkins třeba, i když u něj je ta šance na získání autogramu opravdu malá, takže vlastně ten, kdo ho má podepsanýho, aspoň teda modrou fixou takhle jako na této fotce, tak může být vlastně strašně rád. Taky se občas stane, že někomu přijde vlastně neviditelný podpis od Roberta Redforda. Já jsem měl štěstí, mně Robert Redford přišel na docela dobrých fotkách, docela dobrých místech. Ten autogram najdete v tomhle videu. Klikněte si na něj a určitě mi dejte vědět, jak se vám líbí. Průšvih taky je, když celebrity naschvál dělají to, že když jim třeba pošlete dvě fotky, tak oni je podepíšou, jednu takhle, druhou takhle a pak je takhle nalepí na sebe. Jak je strkají do obálky, fotky se o sebe třou a podpisy přijdou jak? Rozmazaný. Ano, tady se můžeme pobavit o tom, proč to tak vlastně je, jo? Jednak může to být jako nějaká taková jejich nechtěná úchylka, ale myslím si, že spíš je to o tom, konkrétně v případě třeba Russella Crowe, že ten podpis potom nemá prodejní hodnotu. Proto třeba jemu, nebo i Jackiemu Chanovi, který mi to taky udělal a najdete to v tomhle videu, tak jim posílejte třeba jenom jednu fotku. Nebo tři, protože tu pak nemá o co otřít, tak aspoň jedna bude dobrá. No nic, pojďme si teď ukázat mé nejnovější úlovky. Na tenhle dopis jsem čekal sice docela dlouho, byť jsem psal do divadla a v tu dobu se vlastně i zrovna zkoušelo. Nevadí, jsem strašně rád, že dorazila Petra Jungmannová. Moje celkem oblíbená herečka, byť to není herečka hlavních rolí, je i skvělá dabérka, dabuje i v Avengers, a kromě mých fotek přidala ještě jednu vlastní, a to proto, že jak napsala do krásného dopisu, v současné době má krátký vlasy, takže mi posílá jednu fotku i s krátkýma vlasama, aby to bylo aktuální. Blanka Matragi. Moc si vážím, to samozřejmě, ale takhle dopisovou cestou to bylo bezpečnější. Totéž bych tvrdil o Jaromíru Jágrovi. Alešovi zo srdca, Andrea Veršová. Slovenská, původem ze Slovenska, top modelka, vlastně už i herečka, Svatby v Benátkách třeba. Já jsem sám posílal jen tuhle fotku a ona ostatní přidala. Z balíčku od Matěje mám celý sloupec slunečný. Matěj, moc ti za to děkuju, já je také takhle jako v rychlosti ukážu. Opravdu jenom v rychlosti a to z toho důvodu, že ze slunečný přicházejí reprinty. Jsou to fotky, které jednou herci podepsali a televize Prima už je pouze kopíruje. Nedá se nic dělat, je to tak asi jednodušší a v rámci covidové bezpečnosti je to asi i celkem očekávatelný. Zatímco tady, hned vedle, se mi vrátila opravdu podepsaná, ne natištěná, Eva Vejmělková. Píšťalka z Básníků, nebo čarodějnice Elvíra z Luc, ne, Kačenka a Strašidla. Nicméně tohohle podpisu si hodně vážím. Fontána pre Zuzanu, taky jeden z jejich nejznámějších filmů. Vyšlo to až na druhý pokus, psal jsem ji na soukromou adresu a vlastně už jsem ani nečekal, že se vrátí, protože to trvalo skoro rok. Rychlejší byla Jenové Faboková. Podepsala mi dvě krásné fotky a napsala mi skvělý dopis, ve kterém mi mimo jiné pochválila písmo a můj autogram. Já zase musím pochválit autogram Helenky Vondráčkové. Paní zpěvačka, herečka, dabérka mi podepsala dvě moje fotky a svou třetí podpis kartu přidala. Psal jsem jí na její domácí adresu, která je ovšem velmi jednoduše dohledatelná a to z toho důvodu, že ji má i na svých oficiálních stránkách. Kam psát autogram, najdete právě tam. Future. Vy už víte, že tohle je moje album zahraničních autogramů. Což znamená, že vám musím ukázat i ty nejnovější zahraniční úlovky. Anglická herečka Penelope Wilton. Znáte ji třeba z Panství Downton nebo ze slečny Marplovy, pokud to někdo sledujete. Tady ještě nic nemám, jak vidíte, nestíhám zkrátka doplňovat popisky, stejně tak jako nestíhám natáčet videa. Tenhle autogram jsem koupil a to z toho důvodu, že stál pouhý 200 a taky z toho důvodu, že Jason Isaacs, Lucius Malfoy, je poměrně nesehnatelný.
zmíněná Gillian Anderson a Helen McCrory. Tuhle herečku jsem posílal dvakrát do Anglie, nicméně ani jednou se nevrátila. Poprvé to dost možná mohlo dopadnout tak, že se cestou někde ztratil. Po druhý si myslím, že už tam herečka ani nestihla dojít, protože zemřela nedávno na rakovinu a já jsem moc rád, že aspoň takhle z eBaye s certifikátem autenticity jsem si ten její podpis mohl koupit. V tomto týdnu dorazila Marion Cotillard. Dorazila z Francie, mimochodem s mojí českou známkou, na dvou podepsaných fotkách a obě dvě věnovala i se srdíčkem. Tuhle herečku znáte třeba z Temného rytíře a nebo ze série filmů Taxi Taxi. V neposlední řadě chci ještě odpovědět na váš komentář, na dotaz, co píšu do dopisů pro osobnosti. Většinou je to úplně jednoduchý. Představím se, napíšu, kolik je mi let, taky, že jsem studoval na konzervatoři, aby věděli, že když je obdivuju, tak to mám vlastně jako z hloubi duše. Napíšu, proč vlastně je obdivuju, nebo v jakém filmu se mi líbili, popřípadě pokud jsou to zpěváci, tak jakou jejich písničku mám rád. Stručně, ale velmi laskavě je poprosím o autogram. Na závěr jim popřeju hodně štěstí, hodně dalších rolí, což v případě těchto těch hvězd asi dělat nemusím, protože těm už se ty role posunou, pohrnou sami. Na závěr se podepíšu, jednak hůlkovým písmem, aby věděli, že jako komu to případně mají věnovat, a jednak tam hodím svůj švihácký autogram, ať vědí, s kým si zahrávají. Jak dlouho trvá, než se dopisy vrátí? Z Anglie je to většinou týden, i teď v době covidové. Nicméně nemůžu přesně jako říct takhle týden, ta pošta jako jde. Když ona to tam podepíše herečka a odešle, tak za týden to tady máš. Ale nemůžu říct, jak dlouho to trvá u jednotlivých herců. I u těch, kteří dřív byli fakt jako spolehliví, třeba Sir Ben Kingsley, který prostě do půl roku vždycky spolehlivě odpověděl, tak můj dopis už v Independent Talent Group leží skoro rok. Takže je to prostě člověk od člověka a asi i situace od situace. Z Ameriky je to složitější, protože tam ta pošta koluje všude možně a zkrátka to sem dojde od odeslání, tak za měsíc. Jo, dřív to tak nebylo a doufám, že to tak brzy zase nebude, ale teď to tak je. V Česku je to úplně jednoduchý a třeba, jak jste viděli Helenu Vondráčkovou, tak tu jsem odesílal minulý týden a teď už tady je, takže to nebyl ani týden, než se stačila vrátit. To je super. Na úplný závěr vám chci poděkovat, že jste dokoukali video až sem, že pořád držíte sledovanost mýho kanálu a budu strašně rád, když ji ještě o něco zvýšíme. Teď jsem pro vás vydal i merch, o čemž už jsem mluvil na začátku, a pokud o tom chcete vědět něco víc, tak se určitě podívejte i do popisku videa. Pokud i vy chcete ukázat mě, že mě máte rádi, sdílejte tohle video, dejte mi like, nějaký pěkný komentář. Podívejte se třeba taky na stránku Buy Me a Coffee, což už jsem zmiňoval. A uvidíme se u dalšího videa. Čau, ahoj.